Trochu vyrostla, počkej, tak chci ukázat. To už se trochu vyrostla. Ale je to podobný. Tak když to seš ty. Hele. Já to jsi vlastně ty. Ty jsi nebá tuto, ale tuto. Dobře. Tak si trochu vyrostla. Ježi, mají ty vlasy. Tak si A tohle vyrostla. tě je fakt podobný. Čekaj, že musím najít. Hele. To mi dáta. Jo. Pak si vyrostla ještě víc. A to už si jako říkali, jo, to bude hezká holka. Ale ono se to